večer. Asi můžete pustit? Já teda moc nemám dlouhou historii na sebe, protože jsem asi trošku mladší. Tak je to spíš takový jako... taková práce za poslední rok moje. Tohle je z první kolekce, kterou jsem vytvořila před dvouma rokama. Studovala jsem spíš jako oděvní design z pohledu jako technologie, takže i ty práce podle toho vypadají, že je to víc jako zaměřený na konstruktivismus a tady zrovna pracuji jakoby v kolekci Circle s konstrukcí s kompozicí do kruhu a od toho se odvíjí celá kolekce. No takže zbytek toho, tady jakoby navazuje taková performance, která se udělala v rámci Big Jumpu v Děčíně. To mě pozvala Arnika, prostě takový jakoby ekologičtější jako projekt a tak se tam jakoby tak procházuje takovýhle jakoby taky fantomasové trošku, nebo nevím, takový. Který měla být úplně až na konci, ale tak k němu teda až později. Tohle je druhá kolekce Mysteries, která se zabývala jakoby science fiction, vlastně takový jakoby nuance nebo takový inspirace symbolikou z knížky Stanislava Lema Solaris. Byly tam jakoby takový jako vlastní jako symboliky, že tam ty vysoký boty a nějaká jako síla modelky jako Oldřiška Křížová, která jakoby tam vysílá tu energii a další fotka je z festivalu Moda a fotografie. Tam jsem byla pozvaná přesně před rokem. Že mě pozvali, že jsem nominovaná na jednu z cen. Nominovaná na cenu Erste Bank Fashion Award, která se zaměřuje na podporu střední a východní Evropy. Tam přímo jsem se jako dozvěděla, že teda nejsem jenom nominovaná, ale že jsem i vítěz. Bylo to tam prezentované, posílala jsem tam věci, takže se tam prezentovalo jakoby video. Nebyla to oděvní prezentace, jako přehlídka, ale prostě videa, které se sami vytvořily. Tady vidíme lidi, kteří jsem tam jako potkala, je to tak trošku opravdu spíš ty zážitky, co tam dělo, jako potkala jsem tam spoustu lidí, tady asi nemusím úplně představovat, tak jako jediný Čech jsem tam potkala úplně náhodou, prostě Daniela se Zdeňkem. Bylo to takový jako komický, že jsme jako o sobě nevěděli, že tam jako se potkáme nebo tak. Tady je podcast z průběhu toho festivalu, kde, protože to je festival mody a fotografie, tak to není jenom o tom, jako, že tam jsou nějaké ty přehlídky a modička a takové jako věci, ale že tam byly i výstavy. Tohle je Helga Traxler, fotografka, fotografie z New Yorku. Tohle byla jedna z performancí v Prátru, Natures of Conflict, bylo to nádherný, jezdili jsme tam jako v zábavním parku takovýma těma miniváčkama, úplně jsme nechápali, co tam děláme a pak prostě tam byly ty modelky a takhle tam chodili po lese prostě. Tohle je sfocení v Německu s Nernem Algerem. Toho jsem potkala v Praze v rámci Old School akce. Zabíráme se jenom 20 dní. A fotili jsme spolu pro Kinky magazín a jeho vlastní, nebo jakoby, on ještě se svým kamarádem Benediktem vytváří vlastní časopis, takže jsme fotili fotky. Tohle je taková moje backstage fotka, kde jsem jakoby i pomáhala třeba s tím make-upem, nebo tady byl to styling, takže není úplně všechno moje. Ale třeba tady je vidět jakoby výsledek, že ten Kinky magazín, že byl jako ta hlavní stránka cover a celý ten kompletní ten styling i ten make-up jakoby byl zrovna můj, takže to tak jako vyšlo, že to tak jako se povedlo, že se to líbilo jako, a bylo vyšlo to ve všech německy mluvících zemích, takže to bylo docela, je to docela
velký jako lifestyleový magazín. Tady to je fotka z natáčení v Roxy. To se událo asi v září nebo v říjnu loňského roku. To mě pozvala Fashion TV. Nakonec se jim to připadalo jako moc takové temné a depresivní, takže to neodvysílali, jak měli. A prostě to zakázali. Ale máme z toho jako video a pár takovýchhle jako taky backstage fotek. No. Tohle už je z nové kolekce. To je takový detail jako z procesu, kde jako docela ráda pracuju s kůží, takže tam jsem se třeba v průběhu nebo ta kolekce poslední se jmenovala Sleep Workers a byla hodně jako hlavně o tom procesu a víc úplně než jako držet se nějaký jako linky toho konceptu. Tady je jedna z fotek, která vznikla při posledním fittingu před modní show, která se pak udála. Je teda ta kolekce taková napůl pánská i dámská a byly tam takovýhle jakoby živý věci, který jsem vytvářela ještě jakoby pletením a tak. Tohle už je z backstage moje poslední modní přehlídky, to jsou mé modelové, který mě jako drží. A bylo to jako strašně milý, takový jako byla sranda prostě, no. A tady je taky backstage fotka ještě z předpřehlídky, kde jako ty modelové nejsou úplně ještě upravený, nejsou tam žádný lidi, bylo to v Mánesu před dvouma měsícima necelýma. A teď by mělo navazovat teda to video, který jakoby patří přesně tomuhle.